Falcon je stylová košile od značky Ezekiel. Nová kolekce jaro-léto 2012. Dlouhý rukáv. Kapsa, jedna na knoflík, jedna bez. A stylovej límec. Košile, která je v country stylu. Košile, která je dobrá na skate nebo na street. Nechám to na tobě. Každopádně je to velmi příjemné plátno, které je hodně mětkané, takže košile, ve které se nespotíš. A důležitá věc, košile, která dobře vypadá, má styl, má šarm a dle mého názoru je to nejlepší košile od Ezekiel, kterou nabízíme. Falco v několika barevných kombinacích. Where do we go? Cause if it's the same as yesterday, you know I'm out. Just so you know.